Good evening. Don't talk about Bayern Munich. I'm European champion. I'm a special one. Yeah, I prefer to kill him. We, we cannot, we cannot replace him. What a game! Unbelievable! I can't believe that. Football, by the hell! I prefer really not to, um, not to speak. If I speak, I am in in big trouble. Sorry for uh, for smiling and uh, enjoy the wine, and a mince pie. Dobrý den, ahoj. Gareth Southgate se konečně dostává mezi kouče bez angažma. Někteří se toho opravdu už nemohli dočkat a i to si dneska probereme. A zároveň nám začíná přípravné období v rámci Premier League, takže si začneme postupně probírat vlastně to, co můžeme očekávat od týmu v té následující sezóně. Samozřejmě v začátku budou trošku nevýhodě ty týmy, které jsou na začátku, protože ještě probíhá spousta přestupů, spousta přípravních zápasů a tak dále. Nicméně i na to se dneska podívá třeba Vilko. Ahoj. Ahoj, Johnny. Ale ještě předtím, než se dostaneme právě k Premier League, tak bychom mohli lehce uzavřít vlastně to euro, které jsme se tady snažili pokrývat úplně celé. Tak nemůžeme opomenout právě to finále. Tak co by si vypíchl vlastně stran tedy třeba Španělska z toho finálového zápasu? Mm -hmm. Tak pro mě je třeba povedat, že jsem jakože rád, že to prostě vyhrali Španěli, že to nevyhrali ty naši Angličania. Právě kvůli tomu, že si to španělsko ďaleko zasloužilo víc. Já jsem rád, že nějaká fotbalová spravodlivosť existuje, protože Španěli byli fantastický fakt počas celého Eura. To je nějaký taky úvod. Druhá druhý nějaký úvod je ten, že chcel bych som asi pochvalit, respektive nějak vyzdvihnout manažera španělska, podľa mňa o kterém se velmi nerozpráva, a to je pán De La Fuente, protože mm -hmm. ten je úspěšný na vlastně tej mezinárodné scéně, prostě povyhrával vlastně všechno všade, kde bol. Samozřejmě mm -hmm. v tom mužském fotbale má vlastně, jak se nemýlím, Ligu Národou a právě teď Metro té Evropy. A myslím, že to je Liga Národou. má Ligu Náro... ale Ještě vlastně potom má dva mládežnický tituly, myslím, že s U17 a s U21 a s tím, že vlastně byl druhý na Olympiádě. Mm -hmm. a... mm -hmm. Jo, takže chci, som jeho právě vyzdvihnul, protože mi príjde, že je to celé iba o Nikovi a Jamalovi a že o manažerovi mm -hmm. se veřejně rozpráva. A tím nechcem povedať, že s tým nejako nesúhlasím, že Nikoja jamal si nezaslúžo pochvalu, alebo alebo Rodri a další hráči, len mi to príde tak fajn vypichnúť, protože to aký futbal oni predvádzali, bolo fakt velmi, velmi, velmi pekné. Takže stal by som jeho vypichnúť. No a potom sa můžeme bavit právě o tých všetkých hráčoch a tak ďalej, aký výkon predviedli, ale jak by som mali ísť do finále, tak za mňa fakt dosť veľká potupa anglická. Neviem, či potupa je úplne dobré slovo, skončilo to 2-1. Ale prostě ta laťka španělská byla někde úplně inde jako laťka anglická. Fakt hmm. úplně indě. Prostě Španělích prejeli reálně. Jako herně určitě ano, samozřejmě byli dominantnějším týmem. Na druhou stranu si myslím, že to byl jako jeden z těch lepších anglických výkonů na tom turnaji. Uhum. že samozřejmě jako dominovat nemusíš jenom s míčem na noze a jako nepouštěli hlavně v tom prvním poločase nepouštěli španěli do nějakých jako větších šancí, ale v tom druhém poločase už se to jako projevilo mnohem víc a i když tam byla vlastně ta ta fáze, kdy vlastně angličani, uh, angličani vyrovnali a do, měli vlastně i tu takovýto flow prostě na své straně, tak tam to vypadalo chvilku, že uh, že by se vlastně do toho mohli dostat a třeba vlastně ještě ještě ten zápas vrátit na svoji stranu, ale jak se říkal, tak fotbal vyhrál a nakonec se jim to podařilo tady uzmout právě na svý, svojí stranu. Uh, docela jsem zaznamenal vlastně debaty o, některých jako hráčích, třeba prostě navrátivší se luxo, Ten vlastně v prvním poločase, tak tam jsem si říkal, že, že trošku jako vymaže Jamala. Fakt tam měl pár situací, kde vyloženě jako Jamal přes něj neprocházel. A až vlastně ve druhém poločase, kdy to tam dokázali Španělé, Uh, tak jako hezky zrychlovat, že vlastně ten, ten první gol tak padl po vlastně přihrávce z první od Karvachala a potom jak to tam vlastně Jamal už samozřejmě v, jako genální myšlenkou dokončil na Williamse, ale ty, ty, to, co se změnilo vlastně v tom druhém poločase, byla právě jako uh, nějaká překvapivost a rychlost přihrávek Španělů, že si, že to potom nedokázali už Angličané zachytávat no, a nezastavilo je ani zranění Rodryho. Takže hmm. uh, vlastně Zuby Mendy ukázal opět, že uh, sice se tak jako vysmál svým zájemcům, protože uh, tak nějak pořád je známe, že on nechce opouštět Baskicko uh, A tím pádem uh, je jeho přestup na asi padá, nicméně, jako ten svůj part v tom druhém polčase zvládl dobře. Ale je, k tomu rodrimu tak. Uh, asi na to máš trošku jako jiný názor, že to máš trošku posunuté, ale jako, že já si myslím, že čistě jako fotbalově, bez ohledu na to, jaký jsou to pozice a víme, jak prostě funguje zlatý míč, ale Rodry je podle mě jako jediným možným hráčem, který by to měl získat, ne? Já mám Rodry na druhém místě. Mm -hmm. Ale víš co, jakože, asi tam máš někoho z Realu Madrid, což chápu, protože samozřejmě... Jo, je tam, tam Vinicius, to je. Rovno povím. Někde tam Karvachala, neboj se. <laughs> <laughs> ok, ale, ale víš co, že i, i my jsme vlastně jakoby určili toho hráče sezóny Premier League právě Rodryho, že Foden no, samozřejmě jako je ofenzivní hráč, takže pravděpodobně je to třeba na jeho stranu, ale už jenom to, že ve všech zápasech, ve kterých Rodry jako chybí, v případě Manchesteru City, tak uh, dopadají špatně Taky, a, a i tady vlastně m, to španělsko prostě na něm stálo tak si myslím, že jako nemůže prostě ten hráč udělat víc pro to, aby se řekl, že je to nejlepší hráč na světě za tuhletu sezónu. Mm -hmm. Já Ale... si, já poradě jsem fanoušikom toho, že se Viniciusovi a vím, že teda mm -hmm. na mě strašně velmi lidi bude kýdat, protože Vinicius je extrémně kontroverzná postava a popravdě mm -hmm. si myslím, že ten hate už je prostě někdy nachystaný a na i na to reálné vyhodnotění, které pro mě vyhrá teda Vinicius, mm -hmm. že Všetci, budu na to hej, všetci to budu hejtovat, protože to vyhrál Vinicius a nevyhrál to Rodri, který je prostě minimálně do tohto momentu kladně hodnotená postava bez hledu na klubovou příslušnost, protože nikomu nevadí a nikomu nikdy nic neurobil, povím to takto. A keď o něm, alebo aj keď ho možno nechválili ještě, alebo ani o něm neviděli některý před dvomi rokmi, a to hrál v City, že aký, aký je skvelý, tak jsem to myslel, hej, jasné, jasné že ho mm -hmm. poznali. Takže No to, ako pravím, za mňa je to Vinicius, je to velmi těsné, o nikom inom nemôže pre mňa ani debata. Ak to vyhra Rodri, ja budem rád a budem velmi prekvapený, ak to vyhrá, že, že by vlastne ľud futbalový uprednostnil defenzívneho záložníka pred krydelníkom <laughs> Rodriho před Viniciusom, to by som bol fakt, ako pravím, extrémne prekvapený a potešený. Ale v nejakom mojom rvíčku je tam prostě Vinicius na prvom mieste a, a to nechcem nejako teraz povedať, že si to Rodri nezaslúži, nemal by to vyhrať a tak, ale prostě. Hmm, to bude jeden nebo no. druhý. Ja, rozumím. Ja, samozřejmě je tam v podstatě jenom podle mě jedna věc, co co to může Radromu překazit, je právě ten jako neúspěch v Lize mistru. Jinak on doručil prostě tý, uh, klubový úspěch, že on měl tam prostě double. Uh, no právě zety? a když si, hmm. si to vezmeš z té opačné strany, tak Vinicius byl a to musí souhlasit každý, hmm. jednoznačně nejlepší hráč Ligy mistrů. to, jak hmm. on ťahal Real Madrid te Ligy mistrů, bylo neuvěřitelné. Akurat Liga Maestro, povím to už je dva měsíce dozadu, nebo měsíc dozadu. Na to se hmm. už veľmi nepamätá, teraz vlastne je euro a vždycky prostě rozhoduje to najposle, alebo vždycky majú fanoušci v hlavách to najposlednejšie, čo sa udialo v futbalovom svete. Takže aktuálne, čo majú vo svete práve Španielsko, Rodriho, Jamala, Nika a tak ďalej. Ale hmm. Ale netreba zabúdať ani na, na celú sezónu a opäť, nech sa mi to vyznělo tak, že Rodri nemal dobrú celú sezónu, ale chcem len nejako připomenout, že ako fantastický bol Vinicius, hlavne v tej druhej polovici sezóny. Fakt to hmm. bylo brutálne. Tam bych možná oponoval vlastně tou konzistencí, že přece jenom v Real Madrid se jako trošku střídalo to, který hráč to zrovna tahal. Mm -hmm. Tam prostě byla byla jako epizoda nebo uh, nějaká, prostě, nějaký prostě období Bellinghama, Modriče, Krouse, Vinícia, tak prostě po každý to byl tak jako někdo jiný, zatímco Rodry jako udržuje tu, uh, tu laťku toho, že to na něm stojí vlastně celou sezónu. No. Mm -hmm. Samozřejmě to vychází z jeho pozice, prostě tak to je, že záložník má v podstatě největší vliv na tu hru. Ale. Uh, jsem, jsem prostě tým rodry, ale chápu samozřejmě argumenty uh, pro Viníci a hraje třeba i to, že uh, prostě to vyhrávají čast, častěji uh, ofenzivní hráči, takže uh, i z tohohle pohledu uh, bych, bych se nedivil, kdyby to byl právě on. Uhum. Ale asi, asi pojďme dál a m, možná to bylo tam ještě jako dalších pár témat, jako to, že vlastně třeba role Kejna a Moraty, že to bylo vlastně docela podobný, že se oba tak nějak obětovali pro systém toho týmu a oba nakonec nebyli až tak jako vyzdvihováni, naopak byli dost, dost kritizováni, ale nicméně si zaslouží minimálně kredit za to, že dokázali vlastně přizpůsobit svoji hru tomu, aby ten jejich fungu, tým fungoval líp, ale to nejdůležitější, co se stalo, tak bylo až jako pár dní poté a to tedy konec Gereta Southgate. Tak nejdřív, jaká je tvá reakce a, a jestli jsi to očekával? Mm. On má také vyjadrenie, že sa musí nejako poradiť alebo rozhodnúť. Asi jsem to neočakával z jeho strany, ale bol som tohto rozhodnutia fanúšikom. To je asi vlastně najlepšie, ako by mm -hmm. som to mohl komentovat. Prostě doručil fakt velké veci, doručil vlastne to, čo sa angličanom nedarilo vlastne dlhé roky. Ty myslím být reálne nejakým favoritom na tých turnajoch a reálně chodí do těch pokročilejších fáz. Já si prostě pamatám, když jsem byl malý a sledoval jsem futbal, tak angličtinu jsem vždycky nějako přijal, ale prostě oni byli vždycky vypadli, kedy? v finále, v osem finále, uh -huh. strašně skoro. Nevím, či tam raz dokonce nevypadli v skupině, na nějakém šampionátě. Je to možné? Já si nějaké euro, 10? myslím, 2008 uh -huh. možno. Nebo to s Andy RL, když hrál hral na hru? No, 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 prostě raz totálně uh -huh. fakt zhoreli. Nevím, hmm. či to nebolo právě Euro 2008 alebo 2012. No, je to hmm. úplně jedno. Každopádně ich šampionáty vôbec neboli dobré. A vlastne sa so sa posunuli na ten level, že reálne sme už angličanoch fakt mohli rozprávať, že, že, jsou velkým sú veľkým favoritom. A myslím tak, že nebylo to len také, že anglické média si prajú, že sú favoritom, ale absolútne na to nemajú. Ale prostě, hmm. že sme si povedali, jo, tak tento tým to môže vyhrať. Ale možno paradoxně jsme to rozprávali kvůli súpiska, ne kvůli manažerovi, hej? takže to je zase další nějaká věc. Že možná právě manažer byl ten, kvůli kterému jsme rozprávali, že to nevyhrají. Ale Kašlad na to prostě má tam dvě druhé místa na majstrovstvích Evropy, má tam třetí místo na majstrovstvích světa. Mm, čtvrté, no, on vlastně neprohrál ten souboj o třetí místo. Máš pravdu, sorry. Vždycky jsem ja, nějakou naučil, že byli tretí, třetí. <laughs> uh, čtvrtý, a vlastně, tak má velké úspěchy. Mm -hmm to akože fantastické v tomto smere, keď na to pozrie, že druhý, druhý a čtvrtý teda. Mm -hmm. Ale nedoručil tu trofej, futbal bol katastrofálny, za mě je čas sa posunúť ďalej. Mm -hmm, a možno, že v tom Francúzsku napríklad, hej, ktoré to ale neurobilo. Mm -hmm. Je to tak, no, uvidíme, který, která z těch uh, jako, taktik se vlastně vy, vyplatí. Uh, nicméně u Southgate uh, je to samozřejmě takový uh, narrativ, jako že, nebo s čím asi všichni souhlasí, že prostě ten fotbal je špatný a že vlastně když tímhle fotbalem tu trofej nevyhraješ, tak uh, je to vlastně jako daleko, daleko horší a najednou se jako by z ničeho nic posun než jedním zápasem v tom vnímání jako strašný kus dolů. Zatímco kdyby si hrál celou dobu hezký, hezký fotbal a ve finále prohrál, tak uh, tě stejně všichni popláca, poplácají po zádech. Ale možná trošku i zapomínáme, vlastně, že ten tým je dost nevyvážený, že na některých postech obzvlášť prostě jsou, jsou ty angličani zranitelní a vlastně nemají hráče, kterým by to nahradili. Tím, čím to není až, absolutně žádná jako omluva pro Southgate, jenom vlastně to očekávání, když vidíme jako ty komentáře, s tímhle týmem by to měl prostě celý zbourat a tam měl by hrát prostě Galactico v nejlepší formě a všichni, kdo by si neměl proti němu ani škrtnout, tak k tomu bych byl jako zase zdrženlivější, protože prostě zvláštní obraně třeba, nebo i vlastně v záloze, že tak, tak když tam musí hrát, byť jakkoliv talentovaný Kobe Mainu, tak to i něco vypovídá o tom, že vlastně ty zkušenější alternativy zkrátka nejsou. Takže uh, jsou tam prostě pozice, na kterých bychom asi viděli nějaký jiný hráče, nebo zkrátka ty hráče musí dorůst. A až ten tým teprve bude kompletní, tak si vlastně může ten trenér potom dovolit využít jako tu maximální uh, útočnou sílu, kterou, kterou prostě Anglie k dispozici má. No. Ale nevím, jak se na tohle díváš ty, ale já prostě nevidím tu Anglii jako, že by byl nějak extrémně odkočená jako letou kádru od prostě třeba francouzů nebo, nebo třeba i španělů, když sem to teď sejde Němců a tak dále. Odskočen na je, ale hmm. prostě kvalita je neuvěřitelná. Uh -huh. A hlavně uh -huh. kvalita šírky kádru. Ako, on mal taky luxus, že prostě mohl posadit palmera z lavičky. Uh -huh. Ako to je neuvěřitelné. Ako, sorry, to, to ani francouzi plně taky luxus nemali. Že by to mohli posadit tak skvělou z lavičky. Jo, ale víš to, jakože ten největší před, vlastně ty nejlepší hráče máš v podstatě na stejné pozice. Že máš tam tři, tři leváky, který nejradši hrajou zprava a všichni jsou vlastně top ve svých týmech. A top vlastně, že v premiáři v tomhle případě. Plus tam máš prostě Bellingham a nejvíc hypovaného Angličana široko daleko. A ten, a... Ten, a ten, je zase typologicky hrozně podobný třeba Harry, Harrymu Kainovi, a prostě jsou ve stejných pozicích a tak dále. Ale zatímco právě ta defenzivní záloha... máš tam Votkinsa v útoku. Mm -hmm. Ještě to tam máš vodkince, přesně tak. Máš to by prostě střišným... nejproduktivnějším hráčem. Ale co to záloha, typologický jiný jako Kane. A mm -hmm. Ale co to záloha, že jo? Máš tam na rajse a teď vlastně jako objevivší, Prv... máš první půl, půl sezónu vlastně jako talentovaného kluka. Ale není tam jako, že vedle Rice, dejme tomu další to fakt jako jméno, který kterým bys řekl, že ta záloha je světová. Máš tam Trenta. Už to jako hrál potom samozřejmě další Otázka, že či sa to nemôže aj Southgate, že ako hral. Mm -hmm. protože mě přišel Pretože mne prišiel trend úplne odpojený. Máš tam Gelegera. Vím, Geleger je ten, ten, pracovitý týpek, ale prostě, ako mal sezónu Geleger Bol najlepším okay, druhým najlepším hráčem Chelsea, sorry. Zabudol mm -hmm. se na Palmera. Ale akože, Geleger nie je zlý futbalista. Ako v čom, akože, keď no. si to dáš tak na porovnanie, tak, co dostal debo debo la, čo, dostal dela, Fuente z Fabiana Ruiza, ktorý k všetké úcte je prostě priemerný futbalista. Čo z neho on dostal? a co dostal právě Southgate, Strenta a Gelegra. Mm -hmm. K To je neuvěřitelné. Já, já jsem, právě hrozně zvědavý na to, jestli tam přijde nějaký manažer prostě s jiným cítěním, jestli dokáže těm hráčům najít roli, tak aby tam poskládal prostě fakt co nejlepší sestavu a co nejvíc těch super hráčů tam mohlo hrát. Ale jakoby v tom, co všechno jakoby zkoušel Southgate, tak vlastně ti hráči spolu absolutně jakoby kompatibilní nebyli. Že? Jo? A Gallagher prostě vypadal o několik x desítek procent prostě horší než v Chelsea. To, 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 to samé se týká prostě Trenta a dalších hráčů. I vlastně ten Rice, že jo, i když nakonec jako ten závěr turnaje měl lepší, tak uh, prostě po velkou část turnaje turné byl taky kritizovaný. Takže tohle je vlastně ta záloha, jak ji vlastně vyskládat a potom prostě ta obrana, hlavně levá strana, že? To je dlouhodobě prostě bolístka, musíš tam, možná by bylo prostě lepší tam vytáhnout uh, přesně nějaký ty Tariky a, a podobní jména. No ale on tam, nevící, vlastně... a má možnost. No jasně. Uh -huh. On nechal uh -huh. Alfieho do toho doma. Mohl uh -huh. ho zobrať aspoň na lavičku a prostě mohl mít prvou možnost tripiera, ale když to nefunguje. Hmm. Tak tam mohl prostě Alfy do ty prostě overlapovat, jazdit jak v Lutoně a jakože proč tam nemohl jíst? A to už je hmm. jeho rozhodnutí, to je jeho bordel prostě. Ano. No, na tohle bude čas určitě dost, ať uh, už během prostě kvalifikačních zápasů, v případě uh, vlastně podzemní Liga národů a další. Já jsem vydavý na první nominaci nového manažera. Nevím, Aha. jak to se bude. Přesně ale jsem to extrémně zvedavý, přiznám se. Tak zatím nejskloňovanější jména jsou Eddie Howe a Graham Potter. Tá, a hmm. a Mauricio Pochettino na ně, ale práve Howas, s uh, Grahamem Potterom. Já ja som fanoušek Grahama Pottera. Já ja nevím, mm -hmm. či to vyjde, ale prostě je to angličan, má nějaké prostě tie systémové veci, věci, které jsou velmi zaujímavé. Víme, čo udělal s Brightonom. Nemusel by možno každý týždeň čelit novinárom a, a tak ďalej. A mm. viděli jsme na týchto majstrovstvách prostě, že aj národné týmy věká hrať pekný futbal mal by tam kvalitu kádra prostě brutálnu, mali by tam útočníkom, mal by tam prostě záložníkom, by tam prostě celý kádr, který, který prostě nemôže on nejako doplňovať, iba on robí ty nominácie. mně to príde ako najlepšie riešenie. Ako ja som fanočkom potra v Anglicku, ale ako mm -hmm. to dopadne, neviem, ale... Asi som tam... větším veľa práve potra, ako keby sa mal vytiahnuť nejaká, to, legenda, ktorá, neviem, je asistentom. Mne vždycky napadne John Terry pri tom, to neviem prečo. <laughs> ale som fanúšikom potra viacej ako tých riešení typu John Terry. Alebo mm -hmm. nebude nejaké tie vykopávky, vieš, futbalové dinosaury, že prostě neviem, Hoxon z... zase sa vrátiť z dôchodku. Tak A... môj se volnej. <laughs> no, ale, no, alebo takýchto vecí, samozrejme, moje mm -hmm. ze škôl to by asi nepobrali, mm. ale ano, radšej potra ako 100%. -ne. Mm -hmm. Jo, pro, pro Potra hovoří třeba i to, jak vlastně dokázal v Brightonu přesně jako vy, um, ušít vlastně na, na míru roli těm, těm hráčům a že vlastně i ten systém byl tak jako strašně flexibilní, uh, že to by vlastně mohlo sedět, protože i o to, co, co se vlastně Southgate pot, uh, pokoušel hlavně v závěru toho turné, by vlastně ten systém byl jako tak jako hrozně hybridní, uh, kaž, každý ten hráč měl jako nějaký specifický role, nakonec to celkem jako fungovalo, ale myslím si, že Potra by to byl jako schopný uh, přetavit do něčeho aktivnějšího co by, se nám, co by se nám, jako fanouškům mohlo, mohlo, prostě víc líbit. Na druhou stranu víme, že zase na tom klubovém fotbale má, má tu, pozici nebo spíš jako pověst, že vlastně potřebuje vždycky pro tu svoji práci hodně času. Takže nevím, jestli by to dokázal vlastně přetavit do, do, toho tak, aby to hráli to, co on chce za tak krátký čas, který vlastně u té reprezentace máš. Takže možno to... by se trošku prispôsobil aj on, možná nechcel až hmm. Takže asi, že, by tie... Je, že by to nebylo že by tam nedávalo takové složitosti a prostě No právě, to to, jak se ten pressing uh -huh. trigger za podobně, že by nebyly prostě tak prepracované. Uh -huh. to, tak. Zas, to nemusí být prostě fotbal na té nejvyšší úrovni, že to ani ani prostě španěli nehráli tak jako hrá City dajme tomu, ale uh -huh. přece aspoň, aspoň něco, že by tam bylo, no. Hmm. A zase Nagelsmann to dokázal, že jo, a on prostě je známý tím, že je prostě strašně puntičkář a, a že dokázal to prostě do těch Němců dostat, i když samozřejmě to bylo bez tlaku, protože měli kvalifikaci na mistrovství Evropy jistou. Mm -hmm. uh, nicméně, uh, asi pokud, čím bys uzavřel uh, téma mistrovství Evropy? Mm. Jaká je poslední myšlenka? Zat to jsme už asi, asi prebrali, to je fajn. Pohodě za mě asi všetko s tím, že bych řekl, podal, že jsem si to extrémně užíval. Hlavně teda tu skupinovou fázu, že to bylo fakt neuvěřitelné, protože tam se tam prosestaly všetky ty možné krajiny z toho celého futbalového sveta. A tak jak ještě k pracujem v tom futbalovom prostredí, tak tie všetky videá tých fanoušičkov, jak sa to užívalo a tak, som boli tam aj nejaké fakapy, ale mi to přišlo také, že také pekné vimeganie futbalovej kultúry. Množstvo takových takých tých extrémnych videí, neuveriteľné futbalové atmosféry, že fakt to bylo fakt to bolo geniálne hlavně po ty fanouškovské stránky, v té skupinové fáze že jsem to extrémně užíval. Jsem byl mm. zahltený tými videami Fanúšikov Holandská, Německá, Saxofonistů a prostě každého, mm. že fakt to bylo... Yeah. Fakt to bylo o futbolovej krajině, to bylo prostě vidno, to bylo cítiť. A keď jsem viděl skoro 100 tisíc prostě Holandianov v tom semifinále, myslím, že to bylo v Dortmundě, už si nepamětám přesně, tak to bylo mm. fakt šialené, Fakt šialené. Mm. Že tak to má vyzerať prostě. Ano, rozhodně, i když tam měl ten turné jako takový fotbalový pár hluchých pasáží, tak fanouškovské, mám, že si to, to všichni Do užili. Uh -huh. A jak jsem mluvil ještě o těch fanoušcích, tak určitě je třeba zmínit španěly. A vlastně toto video těch obrovských davů vlastně na tom madridském náměstí. když vlastně přivítali právě španělský mistry světa. Já si mysle, že pověš, že trefá změnit, tých, uh, jak se pově. argentínčanů, co nadávají Francouzům. Jo, takhle. No, můžeme samozřejmě se dotknout i tohohle tématu a omlouvajícího se Enza, Enza Fernándeze. Nicméně, hmm. uh, asi právě můžeme přejít už k Premier League. Tak čím vlastně začneme? Začneme právě nějakým představením Ipswichu Town. Hmm. To je vlastně musto, které teda postupilo který postoupil do Premier League. Já ja jen dodám, že je to tým, který postoupil dvakrát v příběhu dvoch rokov. To je neuvěřitelný úspěch. Mm -hmm. Ono se to už v historii samozřejmě někomu podarilo, ale aj tak je to prostě neobvyklý jav. Naposledy se teda podarilo Southamptonu před 12 mm -hmm. rokmi, že by vlastne šli z League 1 do Championship a následně potom vlastně ne do Premier League. A to je v minulosti, tak můžeme vytěhnout zajímavost tak Norwich City urobil něco podobné v roku 2011 a mm. Manchester City a Watford jsou týmy, kterým se to podarilo, protože že back back-to-back postup z League One mm. přímo do Premier League. Já ja jsem popravil zvedavý na to, že asi neobmenili prostě celý kádr, jak postupili z League One do Championship a je velká šance. Já ja jsem to tady nezistoval. nezisťoval, nezjišťoval, si každého hráča, ale určitě v tom týmu bude nějaký futbalista, který byl v League One a teraz hraje do Premier League. Myslím mm -hmm. si to. Jako nebude to takový příběh jako v případě Lutnu, že když tam těch postupů bylo daleko víc mm -hmm. a, a vlastně tam zůstával Jean Panzu jako no. ten jediný hráč, který, který vlastně zažil všechny ty postupy. Tady to samozřejmě těch hráčů bude víc. Nemám taky přesně přehled, jako kdo přesně hrál to League, League, One, League One v tomhle případě, ale vlastně třeba z rozhovoru s brankářem Hladkým, tak on vlastně říkal, že po tom postupu do Championship, tak ten kádr byl hodně pospolu a, a vlastně jenom to tak jako doplnili o nějakou jako větší kvalitu, ale vlastně to zůstávalo stejné. To, no to, ale jsem právě jsem musel... mm vědavý, -hmm. že jako my často hovoríme o těch etapách, že tí, čo boli náhradníci, museli s týmu von, víš, až to jako poposuba. Newcastle efekt. <laughs> Proste áno, presne. Mm -hmm. Tak som práve zvedavý, že ako, toto, ako oni dokážu vlastne toto urobiť v Premier League, že vlastne tu máme futbalistu, ktorý hrál v tretej lige a zase ho mali hrať do Premier League, najlepším týmom na světě. To je taký, mm. taký, taký nejaký moment, ktorý mi príde taký, že fú, že toto sa dá ako, zřejmě se dá zvládnout, Ako, se sa to dá zvládnout, tak dá sa to asi, ale príde mi to extrémne zaujímavé sledovať, že vlastne fakt ten káder urobil neuvěřitelný skok v priebehu dvoch rokov a že ako se na to dokážou adaptovat. Mm -hmm. Že toto je nějaký taký, že úvod do championship, nebo do, do championship, úvod mm -hmm. do, do Ipswichu Town. Ty, čo tě tak prvé napadne, keď sa prostě pove Ipswich mm -hmm. Town a jejich postup. Jo, já jsem, mě to, město zaujalo samotný, protože dneska vlastně budeme brát vlastně týmy z toho jižního pobříží Anglie a k němu tak nějak jako jsme, jsme přiřadili právě Ipswich, který je vlastně v té, v té východní Anglii a, a vlastně ono je to jedno z nejstarších vůbec jako nejstarších osídlených měst v Anglii, sahá to až do nějakých jako doby. Ale co se týče fotbalu, tak je tam samozřejmě ta zajímavost, že se jim říká Tractor Boys, Není to jako některá dlouhotrvající přezdívka, bylo to nějak od roku 98, kdy v jednom rozhovo, z rozhovorů, tak oni tam po zápase, myslím, proti Birminghamu, tak tam jeden z hráčů prostě odpovídal, no, my jsme vlastně jenom takový ty bratranci z Venkova, ale vedeme 1-0. A, a, pak to ještě řekl prostě 1-0 to the Tractor Boys, takže uh, to jsou teď uh, vlastně známí prostě jako ti Venkovani, co, co vlastně hrajou, uh, hrajou fotbal. Mají největší rivalitu uh, s Norvičem, to je vlastně ta, ta anglická rivalita. Vlastně, jinak vlastně v tom regionu se nepohybuje moc vlastně týmu, kteří by, které by byly nějak vysoko momentálně. No a když se ještě nějaký třeba neznámý jméno, a vlastně je to trošku souvisí s těmi mezinárodními turny, které jsme mm -hmm. teď probírali, tak v roce 62 tak Sir Alfie Ramsey dovedl Ipswich vlastně k prvnímu titulu v první lize A bylo to, jak už jsi vlastně mluvil o těch postupech, tak on to bylo vlastně v době, kdy on byl nováčkem v největší soutěži. Takže mm -hmm. s tímhletím už má Ipswich vlastně zkušenost, že oni postoupili do první ligy a hned ten rok vlastně vyhráli titul. <tějí> to je no vždylné. Yes. A vlastně právě Alfie Ramsey, tak říká ti něco to jméno? Alfie Ramsey? Mhm. Mm Počul jsem ho, ale nevím, si to yeah. s ničím spojit. Yeah. Teďko právě, jak jsme řešili, že Angličanům se moc nedaří, tak to je právě manažer nebo trenér, jo. který jako poslední uh, dovedl vlastně Anglii uh, k titulu mm -hmm. mistrů světa. Jo, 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 až jak si 66. to povedal. Mm -hmm. Jo, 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 ja, tak. Jinak z Anglického s Ipsičem je spojený i uh, Sir Bobby Robson. Mm -hmm. To je tiež taká, by som povedal, si najväčšia postava historie. Je to jedna z největších mm -hmm. postav anglického futbalu a nikto iný si nenapadne, že to by tam mohl být. No rozhodně, no. dva no. trenéři asi, asi rozhodně jako největší. Asi, největší mm -hmm. najväčšie no. Já ja čítal niečo na do Atletiku práve v súvislosti s Ipswichom, keď som mm. si niečo o nich hľadal, protože, pojďme si úprimně, akože Ipswich a Championship to nie nějaká parketa. Mm. A bol to porovnanie, že pred niekoľkými desiatkami rokov Prostě Sir Bobby Robson trénoval v Barcelonu, hej, a a vedle něho byl vlastně Mourinho asistent, že prošlo pár rokov a se to úplně vymenilo, že vlastně pána Kierana McKenna asi všichni poznáte, to byl vlastně asistent v Manchester United právě v době, kdy tam byl Mourinho, že jako se ta generace prostě vymenili, že jako kdyby se ten McKenna učil od od který se vlastně učil od Sr. Bobbyho Robsona, hej, takže... Mm -hmm. Fakt neuvěřitelný příběh Ipswichu a právě Kieran McKenna, to je nějaké jméno, kde jsem se chcel možno pozastavit, že to je jeden z důvodů, proč se na ten Ipswich ještě viacej těším, okrem toho, že mi byli strašně sympatický na FIFA 2002. Ipswich tam. <laughs> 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 ok, tak to, tohle zkuš... ještě mě jako míjeli, aniže bych hrál za Ipswich, nebo nic takového, nicméně když se přesuneme už do současnosti a do toho reálna, tak uh, vlastně ten vzestup Ipswiche tak je dost spojený vlastně s konzorciem Game Changer uh, 20 Limited, což je mm. vlastně uh, americký penzijní fond, fond, který má vlastně až 90% tedy, uh, prostě akcí toho klubu. No a za, jejich vedení se prostě investovalo jak do infrastruktury, tak samozřejmě i do hráčů a vlastně celkově obnovili jejich uh, tréninkový areál na uh, Playford Road. No a vlastně tak nějak vyhlašují takovou ambici, že prostě by se chtěli stabilizovat Premier League a je to prostě ten tým, není to zkrátka jako Sheffield, který, který zkrátka nevěděl, co se sebou a, a tak nějak se jako snažil přežít tu sezonu Premier League, tak tady je prostě jasná vize, kam to chtějí směřovat a je to jako další ambiciózní tým, který, který by se chtěl usadit v Premier League. Takže už jenom z tohohle pohledu si myslím, že, že je čeká jako zajímavá sezóna a pro nás bude zajímavý to sledovat, i když se dostaneme těm přestupům. Jak ještě teda přednesu, že úplně na konci samozřejmě probereme přestupy všech týmů, ale v souvislosti s v svěčem se toho stalo docela dost. Mm. Uh, nicméně uh, bude asi docela zajímavý sledovat právě práci McKenny, protože byl dost uh, chválený právě v Championship. Tak uh, ještě bys uh, navázal nějak právě na, na to, co si spojuješ s McKennem? Já se přiznám, že asi s ním nevím spojit jako jednoznačně herný štýl, ale ni... já mám spojeného jako trénera, který byl vlastně extrémně chválený z backgroundu Manchester United. Mm -hmm. Potom právě přišly správí, že ve hráči s ním nejako nevycházejí, alebo něco. A potom zase odišel právě do toho hype switchu. Ale vždycky byl chválený, vždycky byl jako ten mladý tréner v akademii Manchester United. máme tam si ten takový jedno fakt, že brutální hype v době. No a je to je tiež extrémne zajímavé, pretože netreba zabúdať, že Manchester United ho oslovil, keď sa hledal nový tréner, riešil sa v souvislosti s Brightonem, tam to pre mňa bolo veľmi konkrétne, a chcela ho aj Chelsea. Mm -hmm. Tak som vedavý, že ak se o teba zaujímajú kluby, ty nakonec ostaneš v tom Ipswichi, tak som vedavý, že čo tam predvedieš. Samozřejmě bude to mať extrémně náročné v tom Ipswichi, to je proste každému jasné, ale chcem vedieť, jak se s tým popasuje. Jste mm -hmm. O mladého trénera, uvidíme, či progresívneho, alebo to bude nejaký nakonec teda pragmatický král. Ale mm -hmm. toto je jeden z dôvodov, prečo sa ja osobně teším. A tím druhým je práve Omar Hutchinson. yes. <laughs> a mám tam ešte jedného hráča, aby som nezabudol. Absolutne mm -hmm. ho nepoznám nevím, čo to je zač, ale prostě ako týpek, keď dá 21 asistencí za sezónu v Championship. Ale tohle to je Alfie Doty na steroidech. Leave Davis. Tak. Davis. Mm -hmm. V minulé sezóne, v, nevím, či v minulé je už správně rozprávať v tej před dvomi rokmi, kdy ještě byli v League 1, tam mal tiež mm. nějakých 18 asistencí. Tak já jsem mm. extrémně zvědavý, že čo to za, jak to povedať, je hm, taký známy tým, že veda centrovala, čo to za Beckham na ľavom tam oni mají v tom týme. Mm -hmm. Tak nevím, Aaron Creswell, Luke Shaw, z těch, z těch, jako uh, nových, nebo um, Leighton Baines možná? No, no Leighton no. Baines je možná dobrý, no. Aha. No, samozřejmě, ale ještě, ještě když se vrátím k tomu McKenovi, tak trošku jsem si to načítal, nakoukával, co bychom vlastně od něj mohli čekat. A přijde mi, že právě to bude spíš jako ten pragmatičtější trenér a vlastně to mm -hmm. tak nějak i koresponduje vlastně s tím klubem, že oni se snaží vždycky hledat takové jako cestičky, mají mají v sobě takovou jako přizpůsobivost a zároveň jako prohnanost na hřiště i mimo něj. Mm -hmm. No a McKenna se jako rád hraje vlastně s tím přístupem v tom utkání, ale třeba i s rozestavením nebo vlastně s čímkoliv, co můžeme během toho měnit. A je extrémně dobrý vlastně v odhalování slabých míst, peře, Takže to je to jako reaktivní tým, nemají jako nějakou svoji extrémně vybudovanou tvář, ale dokážou vlastně vždycky najít vlastně to slabé místo a, a hrozně dobře na ně zacílit. Takže to myslím, že bude zajímavý jako sledovat uh, v porovnání prostě s, s týmy, který čím dál více v Premier League snaží hrát jako uh, sami na sebe, zkrátka, že, že, se jako snaží prosadit svým vlastním stylem, tak tady to bude přesně ten, ten jako přidrzlej tým, který se tě bude snažit prostě zničit tu tvoji, tu, tu tvojí výstavbu uh, a čímkoliv, co, co by mohli. No ale uhum. samozřejmě jsou tam nějaké prvky, které jsou vždycky stejné. Vlastně v tom build-upu mají nějaký základní to 4, 2, 3, 1. Těžiště je víc na pravý straně, že vlastně levý křídelník se stahuje hodně doprostřed a vlastně ten, ten, záložník, nebo v tom případě jako, second striker, tak se posouvá spíš do pravé strany a celou dobu vlastně jako těžiště drží právě na té straně, aby potom na levé straně mohl vyplavat ten Leaf Davis, který potom sází tam jeden centr za, druhým. Takže to bude asi nejčastější vlastně takový schéma, který budeme vidět, že, že zkrátka tam, tam budou lítat centry levé strany, potom co si vlastně jako uvolní, ten prostor tím, že přesunou vlastně více hráčů na tu pravou stranu. Máte hráče Ale... do fantasy, a tak podotýkám. Ano, může to být taková, zajímavá možnost, minimálně jako rozpočtem nebude, nebude některak asi drahý. No a na druhou stranu to může znamenat i to, že to třeba častokrát překombinujeme a tím, tím jako může dojít jako k absolutnímu rozložení jako jejich hry a, ten, ten, ten tým je zkrátka potrestá. Takže on zkouší, hodně zkouší, ale samozřejmě někdy to, někdy to úplně vidět nemusí. No. Tak netrávání a... si nějaké velké očekávání o všeobecnosti od Ipswichu. Já nevím, mm -hmm. kam osobně by jich zaradil, ale podle mě záchrana bude prostě, mm, prostě cílem číslo no. jedna. No. Mm. Ale myslím si, že mají reálnou šanci, že třeba dáváme vám možná největší šanci z těch tří týmů, které postoupily. Až tak? Mm. Příjde Přijde mi, že, že to, to, to zatím šlapou nejvíc i právě na přestupek, ke kterým se teď můžeme dostat, mm -hmm. uh, protože vlastně uh, vykoupili tady o Mario Hutchinsona, který, který byl yes. na hostování. Uh, tam takže na hostování, Mm -hmm, přesně tak, který vlastně byl tou klíčovou ofenzivní postavou, jednou z nich samozřejmě, celkově vlastně ty, ty křídelníci. Tam se chce Hutchinson... vlastně pozastavit, že oni vysloveně klíčovou postavu ofenzivně nemali. myslím jo. produktivně. Jo, přesně tak, oni tam mají takový jako typický křídelníky, který chodí prostě rádi jeden na jednoho, mm -hmm. to, to je právě Hutchinson a druhý je Broadhead. Která, který může být takovou jako nenápadnou zbraní, že, že, že budou jako ty oči upřený právě na Hutchinsona, ale z té, levé strany může přichá, přicházet právě on. A pak, jak si zmiňoval tu, tu, svoji zkušenost s FIFO, tak pro mě je to konečně se do Premier dostává Jacob Greaves, tedy vlastně levý, levý stoper z Hull City. A vlastně dlouhodobě se ho snažíme sledovat vlastně v Championship a přijdeme jako mm -hmm. extrémně zajímavý hráč, prostě s dobrou rozehrávkou, zároveň jako vyváženost, takže je defenzivně hodně schopný. No a dotáhli vlastně by na Johnsona, do uh, dokonce na free transfer uh, z West Hamu, Nebo bylo tam možná i pár milionů, nicméně free uh, transfer. ten Jo, ten se vlastně že ho neprosadil přes Vladimíra Soufala, ale předtím vlastně se hovořilo o tom, že by to měl být jako ten odchovanec, který konečně se jako prosadí v kádru West Hamu. Na něj jsem se jestli se dokáže nějak jako rehabilitovat. No a taky zajímavá postava Liam Delap, který byl asi pár let zpátky vnímaný jako obrovská, obrovský talent, hmm. který by se možná mohl prosadit i v Manchesteru City napřímo ale úplně se mu nedařilo tak chodil po hostováních a konečně zakotvil v Ipswichi. Tak co očekáváš od těchto hráčů, že by mohli, mohli přinést? No, na Omaru Hutchinson se extrémně těším v Premier League. Hmm. Prostě pamětám si na ten extrémní hype, Arsenal, potom Chelsea, tak to hmm. bylo také, že vždycky, že si volí Omari Hutchinson, Omari Hutchinson, teraz sice prestupuje z Chelsea, čo mi príde také trošku smutné, Vím, že Chelsea musela predávať, a že prostě tam priestor nie je, ale na druhé straně jsou aj celkom rád, protože ho vidíme v nějakém týmu, kde to možno se bude celé točit okolo něho, tak jsem vedavý, jak se tým popasuje. Co týka týká Delapa, tak to je hráč, kterého jsme prostě vždycky nějak těhali do do té tej, do tej základnej zostavy City, hlavne no, ne že vždycky, ale možno pred tromi rokmi. Hmm. A teraz zrazu ničeho nič sa opět objaví v Premier League, tak jsem vedavý, že jak se tým popasuje. Konkurenciu nemá moc velkou, aspoň co se týká tých mien tam, povím to takto. Mm -hmm. No vlastně Hurst tam zůstal. Mm -hmm. Ale jinak na konci sezóny nastupoval Kiefer Moore, který odešel, vlastně že ho před, vrátil se do Bournemouthu a o, o, obratem šel do Sheffieldu, takže, takže tam vlastně bude bojovat asi jenom s tím Hurstem, který je takový jako... Mě očekáváš je posilu? Je tak... Že to opět bude takto rozdělené? Já nevím, jestli ta to... největší posila není už Delap. Aha, ale Iha. jako do, přímo na to, na, ten, na to útočníka, protože oni jako ne, uh, měl by to být prostě takový ten link-up uh, útočník, takže Aha. myslím, že oba, oba splňují, vlastně ať už Hurst nebo Delap. a produktivní jsou právě křídla po případě uh, vlastně ten second striker, který bude hrát nejspíš Connor Chaplin, uh, který byl jako dost produktivní, ale nevím, jestli očekávat, ještě nějakou jako velkou ofenzivní zbraň, uh, která by měla přijít jako na přestup. Jo? Tak, já nevím, jaký mají rozpočet, ale minulý začátek byl 60 milionů. Hmm na postupu už ty málo. <laughs> tak na cestě Arianet Murič, vlastně jako náhrada za bankáře hladkého, který, který se loučí. Mm -hmm. ale a to jinak... nebude stát nějaké velké peníze, ne? Ne, to bude nějaký pár milionů, nebo mm -hmm. prostě kolem deseti třeba. Ale a ještě je i v z klubu, co se zajímá o Silmaker s AC Milan. Takže okay. to může být zajímavý jméno, ale jako útočník to není. takže. Já myslím, že teoreticky by že to mohli to jít to jako do tým A nevím, že to je tým Ipswichu, že už teraz mají vystarané. Ne, to, to asi ne. Já <laughs> čekám posilu, jako, že právě do zálohy. <laughs> tam vlastně ale nepřišel jako že něký... nikto. Že úplně nikto. Přesně tak, tam vlastně to zatím, jako, zatím, jak to vypadá teď, tak by to mohlo stát prostě na té jako, zkušený dvojici Luongo Morsi. Takže s tím, že tam nad nimi byl teda Connor Chaplin, což není jako záložník, což je fakt jako druhý útočník. Takže <laughs> v tomhle hledu jsem jako zvědavý, jestli se jim to podaří ještě nějak doplnit. Protože třeba na stoperu tam mi přijde, že už jsou docela jako vykrytý. Tam, tím, že přišel Greaves, tak máš tam vlastně tu dvojici zkušených, Wolf and, and Burgess, a máš tam k ním Axla který občas nastupoval i na pravém beku. Na pravém beku, no. Uh -huh, to si pamatuješ z United. Je to no tak? A ještě tam vlastně mladší Edmundsen. Takže uh, tam a na, na pravém beku je vlastně ještě Harry Clark. Uh, s tím Benem Johnsonem, takže obrana jako vystraná, záloha, tam nikdo moc nepřišel zatím a uh, útok, útok zatím takhle, no. Takže jako určitě někdo, někdy, někdo ještě dorazí, mm. ale neočekávám nějaké jako ohromné jméno. Tak bych to nějak uzavřel z tohohle pohledu. No a uh, co bys teda, jak bys uh, nazval, nebo koho bys jako zvolil tím hráčem, kvůli kterému si pustí zápas i v tam. To je právě ten levy back, no, mm -hmm. na to extrémně really jak to tam bude čapovat. Mm -hmm. Yes. A potom jsem už že Omari Hutchinson, že prostě mm. hypoval sa, stali 20 ročný, tak jsem viděl, jak se s tím popasuje v rámci Premier League. Uh -huh, přesně, no. takže můžeme k Davisovi určitě vlastně přidat ty křídla uh, Hutchinsona, na tedy s Broadherem. No a co bys, myslím, že hranice i minimální úspěchu je úplně jasná. Tam, záchrana. Tam prostě bude záchrana. A dodal bys něco, něco zajímavého na závěr, aby jsme se mohli dostat k další. Takže Ipswich je velmi silný na domácích trávníkoch. OK. Uh, vlastně prehrali tam iba dvakrát v průběhu dvoch sezon, mm -hmm. naposledy teda proti Leedsu v auguste. Mm -hmm. Že prostě oni hrají na štadionu, který se myslím teraz zvolá Portman's Road. Jo, jo, Portman vlastně Road. Tak. Mm -hmm. A fakt jsou tam neuvěřitelně silní, respektive neprehrávají tam, Že by mohla být samozřejmě nějaká, nějaká zbraň, alebo... No, mm -hmm. mohla by to být nějaká zbraň. <laughs> jo, takže máme náhradu, máme náhradu za Luton. Mhm. Mm takže yeah. aspoň bude se tam hrát nepříjemně, ty tvoje oblíbený deštivý noci ve Stouk, tak pořád tenhle ten aspekt nebude chybět v Premier League. Já mám teda takovou bulvárnější věc, samozřejmě už asi veřejně známý dost, že Echiren je jako veřejným podporovatelem klubu a zároveň je vlastně i sponzorem dresu, respektive ty jeho, jak vlastně všechny svoje alba označuje nějakým matematickým znamínkem, tak vlastně všechno ta matematická znamínka se vyskytují právě na přední straně dresu Ipswich Town. Takže dost mm. to příjemná změna oproti všem sáskovkám, které se většinou na tomto místě nacházejí. No okay. a tvůj osobní tip, kde kde můžeme očekávat? Ještě asi skoro na také ty hmm. predictions. Jo, samozřejmě jako úplně před, uh, před sezónou uděláme nějakou. Já bych jsem povedal nějaký, že max 15. místo. Mm -hmm. Okay, jako, to, to myslím, že je to 15 je takové jako adekvátní, že nemyslím si, že budou až tak blízko tomu sestupu, jak to na první pohled vypadá, ale že si to jako docela, docela pohlídají. Takže to je zatím hmm. jako můj takový první, první věm, co, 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 z nich teď jde. A, a, můžeme asi se přesunout dál, a totiž do Southamptonu, tak tím bys otevřel tohohle navrátivšího, ale vlastně už známý tým, který, který jsme měli možnost výdat premiérlík dlouhé roky. Že se podobně jako v případě Ipswichu těším na manažera pretože opět prichádza mm -hmm. manažer veľmi mladý. Opäť, mm -hmm. nevím, neviem, od něho očakávať. Russell Martin. Uh, Russell Martin, 38 rokov. Čiže mm -hmm. nejaká tá mladšia generácia. Tak som zvědavý, že čo to od neho očakávať, aký je to typ manažéra, ako sa s tým popasuje, či dostane priestor, či dostane šancu. To bolo také prvé, čo hneď mi nejako skočilo, že vedel som, že tam majú mladého manažera, tak si hovorím, o, tak po vlastne ďalší mladý. No a sa zvím to, čo no, Velký sympatiáci vždycky, že to není právě ten Sheffield a, a podobně. Mm -hmm. Vždycky jsem právě s fandil, teda jsou zpět asi s trošku pozměněnou tvárou, že už to asi nebude prostě Házenhutl, čo je obrovská škoda podle mého názoru. Mm -hmm. Ale well, těší yeah. se na nich, prostě to jsou mm -hmm. sympatiaci v jsem je vždycky má rád, už pod Početínom, takže here we go! Mm -hmm. Jo, rozhodně, no. Už sice už tam přesně nebudu mít toho Vorda Prouse a prostě další ty, mm. ty, ty, hráče, na který jsme byli zvyklí. Tatiča. A, jo, jo, nicméně začnu to opět nějakou neaktuální věcí. A vlastně na to, že Saints byly založeni už 1885, tedy uh, církví svaté Marie, což vlastně stejně se jmenuje i jejich stadion, tedy uh, St. Mary's, a oni vyhráli pouze jednu trofej ve své historii, a to tedy FA Cup v roce 76. Takže o není to jako... No, o jednu píry? věc jako Hurricane. spadl mi mikrofon. <laughs> <laughs> to dělal udělal Drop, ne? Tady jo, jo, doslova, doslova, ale já to nemůžem. <laughs> hmm. uh, no a vlastně je, je tam i souvislost s Manchester United, protože jejich sportovní manažer manažerovil Cox se stal technickým ředitelem právě tvého oblíbeného klubu. No mm -hmm. a jak jsem mluvil o tom, že budou mít vlastně znaky Eda Sheerana na, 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 na dresu Ipswich, tak v případě Sauzem to právě bude ta sáskovka. V tom případě konkrétně je to nějaký crypto casino uh, Rollbit, takže uh, nový okay. sponzor. A myslím si, že včera dokonce představili nové dresy, ale jsou prostě klasický. S tím, že tady budeme bude <laughs> a venkovní budou žluté barvy, pokusím se to opět dát právě do videa. Přímo, takže budete si moc prohlídnout. Nicméně, právě co, co očekávat to, toho trenéra, no? je to takový jako rankingovský 4-2-2-2 s tím, že by tam měl být jako ty, ty znaky toho game pressingu a tak. Ale na druhou stranu je docela konzervativní ve výběru hráčů. A třeba jsem se koukal na nějakou analýzu jako fanouškovskou, který prostě sledovali fakt zápas to zápas a jako se všema i emocema, který vkládali do jednotlivých hráčů, tak se tohle to týkalo hlavně Jacka Stevense, kterého se pamatujeme třeba z, z Bornutu a ten vlastně hrál co stůj, co stůj, prostě po každý, i když to vlastně jako nebylo úplně třeba vhodný pro ten tým a tomu s týmu se dařilo bez něj, tak stejně ho tam po každý nadspal, ať už na pozici stopera nebo i vlastně toho krajního hráče. To tam taky dostočil, jestli to byla trojka nebo čtyřka vzadu. No a vlastně měl takový jako štěstí v neštěstí, že po každý, když se mu zranil nějaký hráč, na kterém jako OlPL, tak začali potom s tou náhradou, kterou jako musel vytáhnout, tak začali hrát vlastně líp. A to se týkalo ať už toho Stevence, anebo třeba brankáře Bazunua, kterého už jsme že, trošku jako kritizovali, nebo možná jsme kritizovali mm -hmm. spíš manažera za to, že s takhle mladým brankářem vlastně se snažil jako udržet v Premier League. Tak vlastně v tom championshipu to bylo nějakou dobu podobný. i když nakonec nazbíral nejvíc minut. Tak vlastně se ten tým potřeboval vždycky probrat, prostě když tam vložil McCarthyho zkušeného, že? Takže ve chvíli, kdy opustil třeba nějaký jako svůj. Uh, pohled, který jako původně chtěl, tak vlastně se mu začalo dařit víc, ale jako těmi ústředními postavami byli ti, kteří, které měli na hostování, tam vlastně příchod Harvuda se z Manchester City, uh, tak jako je dostalo ze středu tabulky, výběrně do play-off jako tou kvalitou, tak moc jako uh, pro ně byl klíčový. Uh, s podobnou roli uh, akorát v záloze měl Flynn Downs, takže velká posila pro West Ham, který se ale úplně dokázal prosadit. Takže na těchto dvou hráčích to do jisté míry bude stát i v příští sezóně, protože uhum. se jim podařilo je vlastně přivést na přestup. Jo. Takže z tohohle pohledu by je to mohlo jako výrazně vlastně tak nějak boostnout třeba v porovnání s tím Sheffieldem když se to tak jako budu zjednodušovat tak jsem jej měl právě za ten Sheffield ale oni ukázali za tom přestupáku zatím mnohem víc než co jsme viděli právě právě od Šavlí No a i vlastně se snažili pokryt to, co jim nejvíc vlastně škodilo, a to bylo teda v té obrané linii, tak největší díra byla na tom levém beku. A tam přichází Charlie Taylor, taky prostě stálice z Burnley, takže tam myslím, že jako nic neskazí, když právě tehle ten hráč bude jedničkou na tom postu. No a přišlo i spousta vlastně dalších stoperů, takže nemusí hrát ani Jack Stevens, ani prostě Bree, kdo tam ještě zůstával, ten třetí, tak vlastně všichni nemají úplně kvalitu na to, aby vlastně v Premier League mohli hrát ty, ty první housle. Přichází vlastně mladí hráči, taky z čempu, ale jako je, tam, je, tam, šance, že, že, se budou dál zlepšovat, Teď už je to Ronnie Edwards nebo Nathan Wood z Peterborough, respektive ze Svoncí. A mm -hmm. asi nejzajímavější taková posila, kterou se docela těším, je Yuki Narisu z Alkmaru, to pravý back, který je jako dost vysokohodnocený a přišel jako za relativně malou částku a to je právě i hráč, na kterého se já jako těším, že by mohl být tím, tím objevem a to, co vlastně hráč, který by o sezónu dál mohl zamířit někam výš. A kde, kde je to Víš, pro na koho se já těším? A aktuální situace, přiznám se, nikdy jsem to nevěděl dohledat, ale hmm. si, jako v zimě dotiahli, dotiahli, eventu Juventus Carlosa Alcaraza? Hmm. Na, na s obrovskou obcí, kterou samozřejmě nakonec neuplatnili. Uh -huh. Na něho jsem fakt zvedavý. Myslíš, že keď myslí, prosím, si, si z... no, no právě, že nevím, ale nenašel som nic, že by mal někde odcházet. A vrátil se do Southamptonu. Ano, vrátil se, ale nevím, jestli s ním počítají, nebo jestli, jestli on si myslí, myslí na něco víc. No, ale... no, netuším a právě to jsem se zvedavý, že keď ostane vlastně v té Premier League, že čo nám ukáže? Mm -hmm. Protože v Juventuse jsem na... si ho nějak oni on tam odhrál do pár čekáš, minut. čekáš od něj spíš dobrý podání nebo, nebo dobrý smeče? <laughs> <laughs> Samozřejmě je jmenovec tedy slavného tenisty. Mm -hmm. Ale nevím ani kolik toho odehrál v tom Juventusu. Nějaký v, v serie A, já jsem si to pozeral, možná nějakých mm -hmm. 10 zápasů to bylo, víš. Mm -hmm. pár, Že minut, ani ne 10 plných zápasů, pár minut. Ale mně se jako hodně líbil, když byl, vlastně měl tu půl sezónu v Southamptonu. Jako, kdy to byl hráč, který vlastně vyhrával zápasy. Mm -hmm. spolu s tém Volkotem tehdy. <laughs> <Nestávacím>. <laughs> tak vlastně to byli dva hráči, který... Mm -hmm. Tak fakt na něho jsem zvedavý, že prostě, že tý, keď ho privědal vtedy Juventus, takže mm. asi prostě musel tu brutální kvalitu i na Serie takže Premier League by, nehovorím, že mal válcovat, ale mohl by být, alebo mal by být nějakým to, jak to povedať, nějakým rozdílovým hráčem Southamptonu. tonu. Mm -hmm. Tak ak ostane, Časný. tak jeho mám tak zafixovaného, že s Juventusom a, a tím, že se vlastně vrátil zpět, aspoň oficiálně teda, tak na něho jsem extrémně zvedavý. A možno bude ještě mm -hmm. fajn, co to taky další point, že keď jsem povedal při switchi, že oni vlastně nemali hráče, ktorý to jako vyslovene ťahal v ofenzíve, že prostě tak to one to watch. Mm -hmm. uh, vlastně tak no ta vlastně Armstrong, Armstrong, jo, Armstrong Ch Ch Adams. No. S tím, že Chad Adams vlastně odišiel, ale tak Armstrong mal uh, fantastickou uh, sezónu v čempe, on tam mal nějakých 24 plus 13, to jsou velmi mm -hmm. dobré čísla, tak jsem zvedavý, že vlastně Southampton prichádza do Premier League s tým, že oni mají tu svoju hvězdu, toho gólového hráča. Ipswich prichádza s tím, že tých gólových hráčů má niekoľko, ale boli to přece jen góloví hráči v Championship a ne v Premier League. Hej? Mm -hmm. Takže som vedavý, že aké bude porovnaně na konci možno čísel pana Armstronga a potom všetky tých hráčov Ipswich Town. Mm -hmm. Já jsem, když si říkal, že se těší na hráče, co se vrací, tak jsem myslel, že vytáhneš Adam Lallano, který, <laughs> který, se tak vrací. Tak Je, čekáš od něj nějakou, že bude mít Jestliže bude mít nějakou výraznější roli, nebo to bude Nie. střílející hráč? To je Johnny Evans. Okay. Hra, hrající trenér. <laughs> Takže 15 zápasů v základní zostavě a 14 z lavičky. <laughs> hm. Je to možné, no. A jinak, co se týče odchodu, tak se týkal hlavně defenzivy, ale hráčů, kteří tolik nenastupovali, jako Lianko, Čaleta a Roman Pero, který byl na hostování v minulý sezóně. vlastně spousta těch hráčů odcházela vlastně tím, že nechtěli hrát Championship právě na, na hostovačku. týkal se to třeba i Armela Belkočapa, takže tam se očekává, že by měl odejít, ale jako v případě, že by zůstal, tak už by byla hodně zajímavá, kdyby třeba hráli na tři vzadu a byl tam Hardwood Bellis, Bela Kočap a k něm nevím, třeba Bednarek nebo někdo z těch mladších stoperů, tak to, by, to, to by, na to bych se podíval a vlastně i ta, ta tahle stoperská trojka by, by byla něco, kvůli čemu bych si třeba i zapnul sousem. Nicméně to se asi nestane a byla koča podejde, mm. Směš <laughs> Směj se. <laughs> no a Uh, co, se asi říct dál? No, ještě jsou tady vlastně spekulace s tím, že vlastně Kamaldín Sulemana by mohl odejít buď do AS Dream nebo do Ajaxu. No a Kyle Walker Peters, tedy vlastně jediný hráč, který zůstal potom se stupu z té obraní čtyřky, hmm. tak, uh, tak vlastně by, by mohl taz. jít. Hm, mohl by jít do West Hamu. Tam, tam, by mohl nahradit Vladimíra Soufala. Takže očekává, že by mohl odejít, nebo, nebo je to jako příliš cený hráč a přece jenom hm, se jako nedovolí ho pustit. Tak já jsem čítal špekulaci s nějakými většími týmami, lepšími mm -hmm. týmami. Takže za mě také že očekávané. Mm -hmm. Takže s, s úderem uh, vlastně konce přestupuje. období si myslí, že Walker Peters nebude už se stavit? Jo, určitě, tým. určitě ano. Mm -hmm. No samozřejmě tady ty, ty preview jsou teďka trošku omezené tím, že ještě nemáme no jako právě, plný to je náročné. Ty, ale, ale jinak jako aspoň takový nástin tady můžeme představit. Uh, už jsem zmínil toho uh, vlastně Brýho s Manningem, tak to jsou, to jsou hráči, kteří prostě budou jenom v tom širším kádru a snad se je podaří nahradit něčím někým novým. Uh, Mluvil se o Alcarazovi, tam je samozřejmě otázka, se zůstane, tak uh, vlastně v té záloze, tady kromě toho, že královal Flynn Downs, tak se tam střídali kolem mě hráči jako Aribo to si pamatuju, třeba Slávistí, když ještě hrál za Rangers a vlastně mě už, už, se myhnul i v Premier League. No a takový nenápadný je Will Smallbone, který dával uh, vlastně důležité góly a i díky němu vlastně se podařilo samozřejmě dostat do toho playoff a v útoku se uvidí, jak se podaří na Adams, protože to přece jenom byl prostě ten produktivní hráč a na druhé straně byl sice chválný Ryan Fraser, ale viděli jsme prostě, jak to vypadá, když on potom postoupí do té Premier League, tak se většinou nechytne a zase jde o dál, takže co si myslíš o těchto hráčích, kteří jako se vrací? Že to je samozřejmě případ i toho Armstronga, ale třeba právě Fraser. Tak mm -hmm. myslíš si, že by mohli jako chytit ten další dech, jako třeba Mitrovic, anebo prostě to opět nevíde? Tak Mitrovic dostal druhý dech, ale třeba povedat, že vlastně on ten jeden rok po tom postupe a měl dost obmedzenou, obmedzenou rolu v tom týme, co bylo dost mm -hmm. kritizované. Už si nepamětám, který hráč tam město něho hrával, ale byl to krídelník v útoku, sa na brejky. Uh, pff, nevím, pamětáš si na toho hráča, který tam hrával místo Mitroviča? Chů, uh, tam? Uh, no, Vinicius, jo tam byl? Uh, ne, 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 taky Krídelník, celkom to... známe meno. já ja si to dohledám a potom předávám, okay. <laughs> ale bude zajímavé, že jako budu mít rolu, ako budu mít pozíciu v tom týme, uh -huh. že či prostě to bude na nich stát, alebo zase tam nějaká posila a ten hráč se potom posunie někde na lavičku, uh, prostě už nenadvážené na tu championship a tak dále a tak ďalej. Ja som pripravde, popravde skôr skeptický vůči mm -hmm. určitým hráčom, že ktorí sa už tam raz nepresadili, ale zase ako vravím, že nepresadzoval se dlhé roky aj Solanke a potom zrazu úplne vystralil. Čiže mm. s jiným manažérom, s, iným, vlastne, s inými hráčmi okolo seba, aj keď v rovnakom prostředí, ale za jiných okolností, podľa ten hráč môže ukázat, že na to má. Mm -hmm. jo, rozumím, ale já ja jsem skeptický. Už neverím, že Amsterdam přijde a dá prostě 15 gólov v Premier League. Hmm. Já myslím, že hlavně by měl přijít prostě další hráč, protože tu osu jako máš postavit a Adam tak, jako ze dvou třetin. Čestný. To je důležité. Mm -hmm. Že fakt jako Harwood Bellis a Flynn Downs je kvalita, která jako ti může stačit na Premier league, nebo minimálně jako na udržení, ale jako ten ofenzivní hráč, nějaká, jako, na kterém by to mohlo stát a který ti dá záruku nějaký produktivity, tak ten tam jako fakt chybí. Takže mm -hmm. tam zkrátka musí přijít nějaký hráč. Napadá ti teď někdo, kdo by se vloženě tam hodil? Do Southamptonu? No. Hm. Taký hráč třeba, jako, který by mohl už jako vypadnout ze svého týmu. Mě hostoval tam, jako, jako, tam Broja, kapsí. kedysi. On mě Má, jako napadl. Může být, Mál tam celkem dobré hostování, ne? Hmm, tam, minimálně jako svou, svoji aktivitou tam, tam zaujal. Dal tam mm. pár gólů. To mělo úplně jako, že len tak strelil, nebo otázka hmm. typu, že neočekávaná. <laughs> tak ale Inkse. A tam myslím, ale... myslím, že odmítl, myslím, že odmítl odejít z West Hamu kvůli penězům, takže ten pravděpodobně si to prosedí teď na lavičce. No a jako, jako vlastně v předchozím průběhu komentovaného Ipswiche, tak i tady je asi tím tou hranicí toho úspěchu zkrátka udržet se, ale tady se obávám, že to nedopadne, nebo aspoň takhle to zatím vypadá. No a čím byste to uzavřel? Máš nějakou zajímavost, kterou, kterou, kterou si spojuješ právě ze Saints? Já ja za Southamptonu nemám nějakou zajímavost, kterou si spojím s so Saints. Já ja si jich mm -hmm. spojím právě z... Uh, akože, keď sa bude Southampton, tak prostě mě napadne Mauricio Pochettino a ten tým. 2-13-2-14, 2-12-2-13, mm -hmm. Vaniama, Graciano Pele, Tadic. Asi no, je v odprost nám byl vtedy. S tým si nějak spojujem, ale... Uh -huh. Jsem se snažil teďka najít právě nějakou zajímavost třeba ze sociálních sítí a oni tam nedávno dávali nějakou připomínku právě na, na tadyče. ale to, co mě zaujalo, bylo představování posil a oni vlastně využívají na Instagramu grafiku vytrážových oken, takových těch kostelních, a, a píšou k tomu prostě nevím, třeba Saint Adam, když, když přišla lalana, no, takže aspoň, aspoň takhle docela taková kreativní, kreativní zajímavost. Okay. No. <laughs> A já jim predikuju asi poslední místo, zatím je jako nejslabší. Nebo počká, předposlední, kvůli odpočtu bodů Lestru. To je dobrý point, no. No, může být prostě celý záchrana a uvidíme, či jim to vyjde, ale po prvých zápasech budeme moudřejší opět. Přesně tak. A budeme dál pokračovat tedy na jihu Anglie a tentokrát v tom oblíbeném Bournemouthu. Takže třešně... <laughs> uh, tak co bys řekl o třešničkách takhle na, na úvod? Já se těším na ten případný progres, který pravděpodobně můžu urobiť. Mm -hmm. Těším se na to vlastně, že Iraola ten fotbal fakt zatraktivnil, je to prostě vo vysokom tempe prostě vypresuje se to, následně se to celou rýchlo získá, získá, když se do protiútoku. Na to se extrémně těším, že či on má nějaký potenciál, ten futbal ještě dále posunout, že bychom se o něm mohli reálně bavit jako o nějakom kandidátovi do nějakého možná ještě většího týmu. Čiže. To je něco, na co se extrémně těším. Těším se sa samozřejmě na další stranu Solankeho, že či prostě dokáže hmm. na to nějak nadvědzať. Protože jak na to dokáže nadvědzať, tak tu máme prostě dalšího 80 milionového útočníka. Co hmm. opravdu mě trošku děsí, že Solanke má tak 80 milionů. Stejná, ale... otázka, stejná otázka, jako u Kajla Volka a Pítra, se tak čekáš, že na konci dejme tomu, augusta tak pořád bude součástí tímu Bormutu? Solánke. Ano, ano žádný Tottenham Nic Nikdo za něho nedá podle mě po první sezóně tak velké peníze. A už má svůj věk, jo? Takže jestli někdy prodá, tak pod za mě teda teď, ale. No to ano, ale za kolko? Hmm. Neříkám, že je nějak starý, jo, ale jakože na ten jako top přestup, já myslím, jako ten pravý Ako čas. To ten by teď. dával nějaký jakože zmysel, ale prostě hmm. to bude neuvěřitelná částka za jednu sezónu. To... Hmm. Já bych asi radši to dal do toho no, tomu, že, že on nemá tím, formu sice, ale... Tak on s Billingem potáhali už ty předchozí, tu předchozí sezónu v Premier League, že? Mm. to pánim, za mě ostane v Solanky. Mhm. Uh -huh. Neverím okay. tomu, že odejde. Tak na něho se nějako, tak jakože těším, že ti to dokáže zopakovat, alebo ne. Za mě skôr ne, já jsem vždycky Solanky skeptik. ale tak nedávno jsme se o nich bavili v, tom vlastně hodnotení sezóny, tak prostě jsou tam určitě nějaké pozice, kde se dá posílit. Jsou tam nějaké, ty si na solankyho, tak jen by se moje na Kerkeža například. Hej, který mm. by mohl Bormu opustit. Otázka, či se opět nájde někdo, kdo zaplatí ty šelné čiastky, které prostě ty anglické týmy od těch dalších angličanů chcú, no. mm -hmm. Ale prostě minimálně můžeme povedat, že ten, ako to povedat, že Iraula urobil za ten rok neuvěřitelný posun, však prostě patil k manažerům, kteří mali být možná už odvolaní a nakonec mm. prostě to fakt obrátil. Tak jsem viděl, že to bude ďalej pokračovat, alebo se to opět nějak utopí a možná ještě pěkně nějaký pád dole. Uhum. Tak u nich ta trajektorie ta výkonnosti byla fakt dobrá na konci sezóny, že vám myslím, že Irálo vyhrál, vyhrál i manažera měsíce, uhum. ten poslední. No ale začnu opět tak jako bulvárně. Maskotem je tady Cherry Bear a to, proč se jim říká třeš, jako Cherries, tak není jenom kvůli tomu jaký má jako barvy ale je to proto, že jejich stadion původně byl vybudovaný na Třešňové aleji. Takže teď úplně nevyž, nevyžádaná zajímavost. A když se přesuneme do kanceláří, tak tam vlastně uh, se usadil nový sportovní ředitel, Tiago Pintu, který dřív působil třeba v Benfice nebo v AS Rím, uh, s tím, že vlastně jedním z jeho prvních kroků bylo prodloužení i a do roku 26, protože jemu uh, se vlastně smlouva ta původní končila na konci, minulého, uh, příští, na konci této sezóny, která bude startovat. Takže z tohohle pohledu už se nastínil spoustu věcí, třeba to vlastně, jak se ten Bormut vlastně zlepšil za, za, tu sezónu. Já čekám, že by to mělo pokračovat, nebo aspoň měl by to být určitě síl. Ta, on se, fakt hezky se mu podařilo vlastně přenést to, co předváděl v reju Fajkánu do té, do té současné sezóny. Je to jako hlavně ta jako schopnost vypresovat a vlastně získávat ty míče hrozně blízko 16 soupeře a, a potom jako nebezpečně útočit. Je tam znak vlastně těch krajních beků, proto Kirkest tolik vyletěl, protože ty křídla jako se, se, snaží jako hodně chodit do středu a tím pádem nám vzniká prostor právě pro ty Uh, pro ty jakoby, krajní beky, s tím, že potom zvládají pokrývat uh, ty prostory za nima, třeba i záložníci typu prostě Ryan Christy, který, jak jsme říkali, tak uh, sice neumí zakončovat, takže má ten nejvíc střel na to, že vlastně nedal gol, ale vlastně zvládá tu defenzivní práci, prostě oběhá to za ty beky v případě, když tam zapojí do toho útoku. No a uh, při rozehrávce taky nehrajou úplný riziko. Není to prostě žádný Brighton. Uh, ve chvíli, oni sice jako hrajou na krátko a tak, ale ve chvíli, kdy ten uh, tým na ně jako vyleze, tak okamžitě vlastně nakopávají za obranu a už to tam prostě pádí na Semeny a Uataru a prostě další ty křídelníky rychlí, po případě na Solankyho, který to potom dál rozdává. Takže i tom vlastně v tom bude pokračovat Bornut i v příští sezóně. A hrozně se na to jako těším, že jim to bude víc fungovat, že teď už na to bude jako víc naběhlý. Třeba ještě tam přijde nějaký další kvalitní hráč, nebo se aspoň ty, které jsme to už čekali, protože mnohem víc čekám právě od Uatary, od Sinistery a dalších hráčů, třeba Alexe Scotta, nebo třeba Tyler Adams, který odehrál po nějakou miniaturní počet minut, že jo? tak to jsou všechno hráči, kteří by to měli zvednout právě v této sezóně. No. Tak z těch hráčů, který jsem teď zmínil, nebo, nebo, další, tak kde je ten, který by se buď měl jako nejvíc zlepšit, anebo od, na kterýho se vlastně vloženě těšíš? Tak Tyler Adams je prostě meno. Hmm. To je hráč kterou chcela reálný Chelsea. Minulá sezóna tam bylo zranění, dobře pamatám? Jo, přesně tak. On tam odehrál. Tam bylo pár minut. A teďko hrál ale na kope Na kope hrál vlastně každý zápas. Tak určitě Tyler Adams prostě. Prostě velmi dobrý futbalista. Nešťastná minulá sezóna, ale očekáváme, že teda ostane 100% potom zranění. Tak to je hráč, který pro ně má potenciál, být je v tom Bormuse Takže určitě Tyler Adams. Rozhodně no jak co se týče přestupů, tak zatím Bormut byl takový, řekněme, mm. konzervativní. Vlastně byly tam dvě uplatněné obce uh, Sinistera a NS Inal, takže potenciální i mm. náhrada při za případný odchod Solankyho, nebo minimálního Nie. doplnění. <laughs> Náhradní brankář Alex Poulsen z Austrálie, ale jméno, které je zajímavé, je Daniel Gibson Za, jako free transfer ze Sheffieldu. Víš, co udělal tahle ten hráč? Netuším. Jednou jsme to řešili při vlastně skórování Luise Mailiho, že Daniel Jebison je jeden z nejmladších hráčů, kteří skórovali v Premier League. A to je to zajímavější, okay. že on vlastně odehrál asi jenom čtyři zápasy, nebo prostě hrozně malý jako počet minut, ale, ale stihnul dal gol už prostě někdy, někdo v 16 letech. Takže to okay. je ten hráč, který, který, se nám vrací teď na scénu. Dostane druhou šanci právě Bodmutu opačným směrem, který zamířil Lloyd Kelly a Kiefer Moore, už jsme zmiňovali vlastně v, v, předchozím průběhu, no a takový ty stálice jako Mercondes, Andes, Randolph a Fredericks, tak těm končil smlouvy a odchází. A další okay. spekulace, tak co jsem zachytil, tak je vlastně jenom asi mladý obránce ze Celtiku, stoper, Bosun Laval, ale je to jako jenom jeden ze zájemců, je právě Bornut, ale pravděpodobně, že Nec, se... Pravděpodobně se o ně přihlásí nějak, ještě nějaký větší jméno. Ale když v tomto případě půjdeme potom po tom kádru, tak asi brankář jasná jednička netu. A asi nejvíc by to mělo stát na těch stoperech, pokud budou zdraví. Jelia Zabarný, Marko Senesi, Kerkes a snad se chytí ten Arons. No, pravý to je taky, no. Mm -hmm, přesně Vždy tak. No. Buď se chytí Arons, aby tam nemusel zase být Adam Smith. A, a tak, no. Takže jak co? To... U koho očekáváš, že vyletí v příští sezóně? Že bude jako fakt ten objev, nebo se prostě chytí tak jako Solanky, že najednou prostě z pětigólového hráče bude 20 gólový, nebo, nebo nějaký takový působ, podobný progres? Tak NS Unal, když se bavíme o góloch, podle mě má tu historii gólu za sebou. Hmm. Otázka, či dva hráči může být v jednom týme, jako je prostě tak produktivní, Ale prostě nejím, u něho je ten potenciál hmm. dávat góly. Čiže i mm -hmm. v případě, že by to možnost Solánky opět zosolánkoval, se vrátí na tu svou úroveň, tak je tam ten Unal, který prostě má tu mm. historii gólou. A mm -hmm. kdo to má vysloveně vystřelit gólovo, tak si myslím, že je to on. Mm -hmm. A když se nebudeme bavit o gólech, můj favorit je Alex Scott. Tedy, zase tady mám dalšího mm -hmm. jmenovce, že Alex Scott je asi nejpopulárnější reportérka v, v anglických médiích. Tak tady v tom případě je okay. to tady hráč Bornusu. ale. No, co očekáš co od něj? Protože tak těž to takový obrovský prostě, talent. Hmm. No právě, těž minulá jako těž byla poznačena zraněním, jak se nemýlím mm -hmm. Jo, začala nastupovat až vlastně jako v tom závěru. No. V tom závere. Co mm -hmm. očekávat? Nevím, přiznám se. Mm -hmm. Snad to prostě... Jasný. Jo, jako měl by být takovou tou spojkou, prostě mezi tu, dejme tomu, že záloha, prostě Tyler Adams, Alex Scott a nad ním třeba ten Philip Billing, je podle mě úplně jako ideální. A mohlo, mohlo by to jako fungovat, je to omlazený, je to běhavý a dosáhle dostatečně kreativní, takže i, i to by mohl být důvod k tomu, aby se posunuli tabulkou výš. A o kolik výš se zeptám tebe, tak kde čekáš bornut? Jedenácté. Jedenáctý, jo. Já házem do první poloviny tabulky. Já si pravdě musím, když bude fakt ten, že budou ty prestupy ukončené, tak ty hmm. ty týmy nějak nahážem a si to nejako pojem. A teraz strifať, já ja možná pojem, že 11. a přijdu. Jo, v tam jako přibližně, no, no hmm. že přijdou dva podcasty dopredu a pojem, že 11. bude live uh... <laughs> <laughs> Ne, asi asi prostě ta první polovica tabulky asi fajno, no? že prostě před Kristopelis. Mm -hmm. Jo, to je ten to je ten benchmark. Mm -hmm. A zajímavost, kterou to uzavřu, tak je, jsou oslavy gólu. Opět to dám do grafiky, protože oni vlastně napodobují vždycky nějaký postavy z anime. Takže asi nejsi úplně fanoušek anime, nicméně vlastně z těch nejznámějších se snaží vždycky jako tam dát nějaký ten zajímavý, zajímavý prvek, který je typický pro ten daný seriál nebo film. No, a můžeme přesunout se na poslední jeho anglický tým. A to je tedy náš oblíbený Brighton, který se každý rok snaží o to, aby, aby byl sympatickým. Roberto de by to v tvých očích trošku zkazil, trošku aspoň podle toho, co si říkal. Nicméně mm -hmm. teď přichází tady ještě progresivnější trenér, minimálně ještě mladší, a to tedy Fabian Herzller. A můžeme zrecyklovat tedy zajímavost o M23, vlastně Darby z Crystal Palace. Takže, jak jste říkal, když my když když Čajku mi odla, takže hmm. přesně tohleto derby se můžeme těšit i příští rok, tedy derby ze stejné silnice. Ale co ty očekáváš od Fabiany Hercelera, minimálně co se výsledků týče? Kam se vlastně Brighton díky tomuhle kroku posune? Hmm. To je velmi zajímavá otázka, lebo já jsem se to právě začal tím, že mě věme, vlastně, co hmm. očekávají od Hercelera že prostě, či má na to nějaký ten uh, Brighton posunu, čiže já by som právě začal ten tým, že vlastně, čo od něho očekávat a mu to všetko vlastně vstím v Premier League, To jsou za takové také týzované otázky, trénoval prostě hmm. San Pauli. Takže tam jsem se začal, že jsem právě že svedavý, že kam vlastně po Potrovi a hmm. dezerbím se dá ten Brighton posunout, či to bude nějaké iba, iba zastabilizování toho týmu, zase někde v tabulky, alebo to bude okamžitý skok, po že to môže byť kľudne aj prepad ako na to nezabúdajme, hmm. že prostě ten tým může ísť aj dole, on tam sice má tých hráčů mladých, talentovaných a tak, ale možno to byť aj výbuch, však viděli jsme, hlavně ta druhá polovica co na Brighton vůbec nebyla dobrá, takže tam by som práve začal, že rovnako ako máme velké nejasnosti v případě Ipswichu a Southamptonu, že možno bude aj po prvých kolách, že ako sa budú prezentovat a ako možno zareagují na nějakou krízu alebo prvú sériu tých nedobrých výsledků, tak vždycky máme nějakou dávku neistoty a aj pri tých týmoch, do ktorých prichádza dobrý manažer, alebo nový manažer, mm -hmm. respektive. samozřejmě samozrejme dobrý manažer. Tým mm -hmm. má výsledné dobre, zaujímavé, prostě má tam obrovské talenty. A som právě zvědavý, že ako s nimi bude pracovat a ako dokáže vlastne doručiť aj to, čo sa od Brightonu už prostě očekáva, že jednak je to práca s talentami, ale jednak je to aj určitý výsledok. Že nie je to iba o tom, že. No tak sme 16, ale vychovali sme trochu hráče, to predáme, ale očekává se práve nějaký útok o Európu, nějaký progresívny futbal a tak ďalej. To jsou minimálně naše očekávání. Tak som vědavý, že, ako ji dokáže Hirceller prostě naplnit, ale typnu si to nedokážem, lebo to varím z vody prostě, to je ťažko pro ně předpovědět. Víme, že je to progresívny manažer, velmi mladý a všetky tyto veci, že by mohl prostě Brightonu sedět, ale druhá věc je potom realita, která závisí, já neviem, od takých faktorů, do kterých my nevidíme. Takže mm -hmm. bude ho kabina to respektovat? Si z toho, co jsi, říkal, tak bych vypíchl tu stabilitu, protože oproti by mu jako podle mě není manažer, po kterém by nemohla přijít jako větší stabilita. <laughs> Takže to, okay. to minimál, minimálně to, že když vlastně ustálíš tu sestavu a pak teprve budeš měnit až v případě, že by se těm hráčům nějak jako díl nedařilo, tak si myslím, že v tomhle ohledu to zkrátka jako musí být lepší. Další takový faktor, který v tom vidím, je, že hráči, který přicházeli minulý rok jako velmi mladí, tak teď už zase prostě o rok starší a vlastně málo kdy se stává, že by ten hráč, který prostě se dostává do toho produktivního věku, takže by šel jako s tou kvalitou nějak výrazně dolů. Naopak je tam, je tam většinou progres, takže všichni ty mm. prostě balebové a uh, barkové a podobní podobně hráči, tak prostě budou, budou lepší. Uh, do toho tam vlastně dobře doplnili, ta klíčová posile pro mě fakt ten Mats Vífer. Uh, Kterého jsem si jako trošku nakoukával, a fakt jako jsou tam ty uh, McAllister vibes, takže budu tam mít toho fakt jako hrozně vlivního záložníka, uh, mm -hmm. který, který to tam bude držet. A, a kolem něj už to můžeš prostě postavit uh, přesně nějakým, ať už tam bude Gilmour, ať už tam bude ten Baleba nebo, nebo kdokoliv jiný, tak už to na něm jako můžeš postavit. A, a odchází Pascal Gross. Ano, takže v té ofenzivní části ale tam si myslím, že to jako můžeš nahradit, dejme tomu třeba i techničtějším hráčem, když budeš mít nějaký stabilnější ten double pivot, tak by už to mohlo vycházet, ale to mě přivádí vlastně k tomu, co je taková docela zajímavost u Hercelera. Ještě jenom teda zopakuju, už jsem to jednou jako zmiňoval, ale je tam, nebude tam tedy jazyková bariéra, protože Herceler v podstatě jako Američanem prostě dlouhodobu žil, žil Jaffem v Americe, když, když, dospíval, pak hrál prostě v rezervě Várnu a pak hrál za a pak jako hrající trenér byl teda za, v amatérském týmu Pippin Street na, na Češ, potom působil jako asistent trenéra u německých reprezentacích mládežnických u 18 a u 20. -tky a v Sankt Pauli právě byl jako nejdřív jako asistent a když dokončil licenci, tak se stal hlavním koučem. No a ten prvek, který jsem chtěl zmínit, tak byl vlastně, že ten prostřední stoper, on většinou hraje tu trojku, 3-4-3 tři, tři, dejme tomu, tak ten prostřední stoper se při, vlastně při build -upu a vlastně při následném útoku vysouvá vlastně do pozice do pozice defenzivního záložníka a on je vlastně jako tím, tím rozehrávačem. Takže tam by mě zajímalo, jestli, jestli to vlastně zvládne některý z těch stoperů, který už tam máme, prostě, jestli Louis Dunk nebo pan Hecke má na toto kvalitu, anebo ještě přijde stopper, který tuhle tu roli bude plnit. Je to prostě stonce, ale vlastně ještě, ještě ze zesílenou roli, že tam prostě nebudeš mít toho Rodriho, ale uh, bude, bude mít vlastně na starosti víc té rozehrávky. To mě jako, že zaujalo, že to, to moc uh, trenéru jako nevyužívá a zároveň potom při, přibrání brání se samozřejmě uh, vrací jako do té pětky nějakých 5-4-1, takže nebrání těch, těch klasicky klasických 4-4-2, ale má vlastně uh, tu zadní linii v pěti, v pěti lidech šířku tam drží Wingbeci a vlastně byl, měl z té druhé německé ligy v podstatě nejvyšší držení míče a vytváří si šance tak jako klasicky ze stran, střední blok a presuje jen ve výhodných situacích. Takže přijdeme jako o hodně pragmatičtější, než, než, to bylo v případě Decerbyho, nejenom nějakou jako rotací sestavy, ale i tím, jak bude hrát. Prostě to, toho rizika tam bude mnohem míň a bude se snažit hrát tak jako chytřeji. Plus to je doplněné i dobrými standardkami, na, který, na kterých se zakládá. Takže takže asi tak. Ale co říkáš na ty přestupy, které zatím udělali? Další vlastně mladí hráči, kromě Výfra, tedy Kouzír Dubry, Arsenalu, Arsenalu Mintech, uh, Ibrahim Osman z Northlandu a to je vlastně asi už uh, víc do budoucna, 19 let, levý křídlo, hmm. a Malik Junior Jolkuje z Jeteborgu uh, z 18 let. A s tím, že vlastně odešel zatím jenom Adam Lalana. A uh, hráči, o kterých se mluví, že by mohl odejít, je brankář Rush Ward, uh, Joel Feltman, který má vlastně rok do konce smlouvy. Jakub Moder už by měli vejít na cestě do Lestru, a Pascal Gross do Dortmundu a Moda Hult a Kasper Kozlovsky by měli taktéž si hledat nový angažma, stejně jako Abdelách Sima, který by mohl zůstat v Rangers. A Undau teda No právě, že tam je docela zajímavý, že Unda vlastně Stuttgart Oficiálně se vrátil. Jo, mm -hmm. nejdřív Stuttgart vlastně uplatnil obci, ale Brighton uh, vlastně aktivoval uh, obci o zpětném odkupu. Takže výsledkem je, že Unda zůstal, protože se údajně herceler chce nechat. Co by dávalo zmysl, lebo prostě to je nějaký ten point, který jsem se podal k tým prestupom, že prostě je to německý manažer a můžeme pro mě očekávat prostě prepojení na německý fotbal. Aspoň já si myslím, jsou to vody, kde asi, no teraz tak poznám na ten kader. lovil tam pravidelně Brighton, asi až tak velmi však. Většinou to byla ta Južná Amerika. Bylo to Belgie, že jo? No, no, no že byl tam nějaký ten dahud a tak, zase nepovím, mm -hmm. že ne, ale možno tam můžeme očekávat nějaké to, to smerování právě Brightonu, ale by som to aspoň mm -hmm. očekával, že tam budou nějaký hráči, kterých jakože má nasledovaných, že prostě sleduje mm -hmm. německý futbal, nebo hrál prostě v Německu, tak logicky tam bude mít vytipovaných nějakých futbalistů, tak mm -hmm. tam Ako, by si možná na... očekával tom... nějaké smerování. Yep. Aha, akorát nevím, jestli v tomhle případě má v Bratnu ten manažer takhle velký slovo, že přece jenom je to vyřízený spíš víc z hora a ty, ti hráči tam chodí možná bez ohledu na manažera, že, že by to není tak, že by, že by se tam jako ten hák. A myslíš, prostě... že aspoň že nějaký shortlist, alebo něco tam nie je. prostě, víc, že tak máme tu týto štyro hráčů, tak kterého chceš z nich najednou, alebo něco také, Aha, Je to že jako úplně z... on, bez něho? Spíš bych řekl, že on má jako tu su, su, buď souhlasnou nebo nesouhlasnou roli. Že jako za ním přijdou. Tady máme prostě hráče, kterých chceme dotáhnout, který, který vetuješ třeba. Ale nemyslím si, že by on sám Ale vlastně minimálně někoho měl by mu tam, tam vliv. mohli jakože doniesť takého, po kterém on touží. Mm -hmm. Jo, jako je to možný, samozřejmě, jestli má nějaký hráče tento to stavě, tak, tak... Vysloveně máš tam troch hráčů. On pozná jedného z Bundesligy, potom tam je nějaký z Jižní Ameriky a potom tam je nějaký, tak, víš, že mu přivedou toho z Německa. Ho pozná. Mm. Tak nějako by jsem to asi povedal. Mm -hmm. je, je to možný jako vždycky to funguje, že v nějakém uh, v nějakém jako prostě to, celého toho mm -hmm. vedení včetně včetně toho sportovního úseku. No Ale právě. myslím si, že jako právě je klub, který jede hodně jako prostě přes ty data, a tak a že, že ten trenér tam má jako menší slovo, než, než v jiných klubech. No. Mm. No a u koho očekáváš, že teda se stane tím uh, po ustálení sestavy, tak kdo bude teda tím, na kterém na kom Danny bude Albeck. stát? <laughs> je to for, nebo to myslíš vážně? Uh, ne, samozřejmě je to for. Uh, Ale zase, to... jako tahle sezóna něm v podstatě stála. V případě ofenziv. No, prostě je to Danny velbek. Mám zkusil jsem si s velkoklubmi, s anglickou <laughs> reprezentací, tak proč ne? tak v ofenzivě určitě bych povedal, že Joao Pedro, tak to je ten hráč, hmm. který by má pro mohl názor explodovat, Těším se na strašně veľa fotbalistů, či už je to například právě Evan Ferguson, který prostě je vždycky mm. hypovaný brutálně, a nemá zranenia, tak aj ty góly dává, tak na něho jsem zvedavý. Som zvedavý potom na všech tých mladíků, kteří tam jsou, protože ten kádr je fakt, to je prostě talent za talentem, alebo noc za zajímavým jménem. Hej, či už mm. je to teda, já nevím, Enciso uh, a Buano Norte, to to nevím vyslovit. Prostě těch hráčů, tom, ek... no, presně, těch hráčů je tam No přesně, tam extrémně veľa. A ještě ten, jako uh, sa volá. Uh, Billy Gilmour je extrémně zajímavý, hej, sice už ho mm -hmm. poznáme, ale stále je mladý. Čili těch hráčů je tam extrémně veľa, na kterých se může těšit. Ale podľa mého názoru explodovat by mohl právě João Pedro a velmi jsem si želal, že by to byl i Ferguson. Mm -hmm. Rozhodně, jako to, nevím, jako, nakolik to dávat za venu Decerbimu, ale že se jim trošku vlastně zadrhl ten stroj na, na přestupy, že, že toho mm -hmm. ne, ne, nikdo nevyletěl tak, aby ho vlastně mohli, mohli Lebo nikdo nehrál až tak prostě za 50 milionů. Mm -hmm, přesně, přesně. Takže jako na jednu stranu jim to pomůže, ale na druhou stranu se jim tam hromadí hráči, že ten kádr je teď extrémně široký a naopak budou jako muset hledat asi angažmán, minimálně hostování pro, pro hodně hráčů. Mm -hmm. Jestli chtějí ještě někoho navíc k tomu přivádět. Na Až jsme Adingru, Další uh -huh. Další meno. Fakt ty hráči tam extrémně vela, Ale uh -huh. všichni se tam chytit a všichni se tam presadit. To je asi každému jasné. Jo. Já doufám, že se prosadí ten uh, vlastně arzenalský talent, ten Causel Dubry. Uh, fakt, fakt uh -huh. mě hodně bavil a jako minimálně, když jsem, když jsem ho viděl, prostě za tu uh, u 23 ale Jednak a tak jako budeme mít dva ty krídelníkov, s kterými mm -hmm. budeme muset súperiť. Je to tak, jako otázka, jestli se vůbec udrží v týmu, že? To asi bude hodně no. záležet na přípravě. Ale když ti přišel prostě Mintek za prostě 30. s podobným věkem a asi jakoby s větším profilem, protože už má něco mm -hmm. za sebou v tom dospělém fotbale, máš tam toho Adingru, že jo, na prvním sídle, takže uh, bude hodně těžké se prosadit. Soli Mar, že tam pořád zůstává, který se asi bude vracet někdy v průběhu sezóny. Takže. Mm. Ne, nebudou to mít jednoduchí kluci a jako by se hodně zvědavý, kdo si vůbec vlastně vybojuje to místo v klubu, protože všichni to být nemůžou. A čím bys… Kde, co, by, co by vlastně byl pro Brighton úspěch v příští sezóně? Evropa. Jo, tak myslím si, že třeba nějaký osmý místo, když se to tam posouvá, hmm? no tak by vlastně na tu Evropu mohlo stačit, tak to by mohlo být fajn. No a fun fact nakonec, tak v tomhle tom případě spíš fakt než fun, a to je Amex Stadium, že byl vlastně jedním z prvních stadionů, který byl certifikovaný jako udržitelný a že se snaží o snížení uhlíkové stopy. V tomhle ohledu je myslím nejlepší Tottenham Hotspur Stadium. Ok. Vlastně. Takže, takže z tohle pohledu, no a na závěr tady máme samozřejmě přestupy. Takže, co bys co bys vyzdvihl jako to, co jsme neprobídali v souvislosti s těmito kluby, které už tady o nich byla řeč, tak co bylo, co, co hýbe světem. A Lenny Joro v Manchester United. A to, ta, ten podat do reálu, ne? Ne, to je Here we go. Jo, oni už to jo? Dotáhle? to jsem teď yes. nesledoval. Yes. Hezky. Hezky. Takže tím pádem asi Delecht padá, ne? No, to je právě otázka, že či padá Delicht, alebo prídu obaja. Ja som skôr za toho, že asi ten Delicht padne. Hmm. No, ale přichází z Lenioru. Fakt, je to here no. we go. Tak to je top talent, který ho chtěli fakt všichni, takže to může být hodně zajímavá posila. No. Já jsem si, Fak já jsem si říkal vlastně... Pak že co s Delichtom, hmm. ale vyzerá, mě... že Kuže... Fabrizio, na ktorého sa vždycky obracím, písal, že chcú dvoch stopérov, že to jsou akože dva nezávislé díly, aj keď vlastne bylo mm -hmm. bolo Delicht a Brandweight a podobne. Otázka, či United staví na dvoch pravákov, že prídu dvoch pravákov a dvoch vlastne sveto... svetových, jeden obrovský talent a potom Delichta, který je prostě velmi rešpektovaný. Mm -hmm. Otázka, či to sadia na nich, alebo teraz vlastne Delicht padne a sústredia sa na e, někoho jiného, ale zase keď budeme čisto vycházet z těch správ, ktoré proste máme, tak Delicht je osobně dohodnutý, hej, už sa s ním dohodli uh, a potom přišly ty ponuky na ostatních hráčů. Mm -hmm. Takže buď to je také, že OK, tak s Bayernem se něme dohodnout, tak dáme to za Jora, ale opravdu na pridě a a Delicht, ani to by som nevylučoval. Hmm. A víme, že cílili na leváka, tak co říkáš na Lisandra Martineze třeba na levém beku? Nebo na defenzivní záložníkovi? Na defenzivní záložníkovi, to je moje prianie. Jo, moje přání by byl možná spíš ten levý levý vlastně, že by tam byl jako ještě vlastně důležitější v té rozhrávce, protože pravděpodobně by to byla jako nějaká spíš jako invertovanější pozice. A zároveň. My se budeme se tím, že i Dalot invertoval z pozice pravého stopera, že to, no, to invertování nie je podle mě až tak nereálné, ani pod ten hále. A hlavně, že o, když vlastně Arteta ho chtěl, tak to ono chtěl přivést ještě předtím, než přivedl Zinčenka, že mm -hmm. na tu samou pozici. Může to být back, může to být definitivní záložník. To asi bude záviset dost aj od situace, že vlastně kdo ještě přijde že pokud mm. nepřijde definitivní záložník, tak pro mě mm. je velká šance, že právě Lisandro bude tím hráčem. Mm. A nebudu, i kdyby ještě přišel, že další je stoper a back, tak pro mě toto je už úplně jakože řešení. Je těžko ještě že kdo přijde do toho týmu, ale je to vyskladané tak, že ten Lisandro může být takým tím hráčom, ktorý vlastně nejako tým hráčem, který vlastně nějak bude hýbat tým přestupovým trom, když tam takto povedať. Mm. Že prostě, pokud přijdou další stoper a back, tak tým pádom asi záložník už nepřijde. Maximálně možno ten Amrabat, ale to není hráč do základu, tak tím pádem by mě mohli povedať, že Lisandro bude asi naším záložníkom. Ale potom, jako si ty povedal, že Lisandro může být naším levým bekom. Jako a... vyřešilo by to tu bolístku, no. Přece no podle mě defenzivní záložníka jako seženeš, ale jako by takhle specificky levý obek. Jako vyřešilo by to spoustu věcí, si myslím. Mm -hmm. No jasné. Takže uvidím, od rozehrávky jako... o tom, že obranou činnost, že prostě tak tam by byl prostě komplexní hráč, na, a který by ti zařídil strašně moc práce. No asi. jsem Jsou vedavý. Jsou vedavý, Jo, jo, jo. Jinak z těch dalších přestupů ještě zmíním Johna Hatingu jako asistent Arneho Slota. Jinak <laughs> okay. jsme spoustu, spoustu už vlastně přestupů jako probrali, vlastně, že se týkali právě týmu, které jsme, které jsme už řešili. Ale třeba Kamvala, že jo, ještě z Manchester United, tak jde do za nějakých 5 milionů plus, by se to mohlo vyšetřit, až nějak, nějakých 10 z bonusy. Ale jméno, které mě zaujalo, je Nikola Milenkovič z Fiorentiny do Nottinghamu za pouhých 12 mm. milionů euro. Vzpomínáš si na něj, když ho chtěl třeba mít? Jasné, všetci ho chceli. <laughs> jo. <laughs> a víš, to je, přesně další hráč, kterou vždycky všichni chceli nakonec končí v Nottinghamu. Kámo, to není říkal, no. To není náhoda, jo, jo. oni prostě kupují těchto hráčů. Hmm? ale jako fakt velký jména prostě. No. no. nechápu. ani mi nepřišlo, že by měl nějak extrémně špatnou sezonu, nebo tak, že by najednou prostě z toho, že o něj stojí ty nejlepší týmy, najednou šel prostě do, Nottinghamu. Tam oni musí mít jako nějakou fakt velkou sílu v pozadí, že tam prostě šéfuje ten Marinaky s takovým způsobem, že tam je schopný dotáhnout tyhle jména. Ale nebylo by to tím, není to tím, že ty, branka, uh, ty hráči jsou nějak špatný. Mm -hmm. No. Jo, a vlastně... Uh, jo, Julian Alvarez, takže údajně odmítl teda nabídku nový smlouvy a chtěl by odejít za další minutáží. Pokud se to řeší pokope, že... čiže asi v dalším podcastu nebo dva podcasty dělej. Mm -hmm. okay. pro mě nějaké detailnější informace, ale Fabrici opísal, že kopa se řeší, potom vlastně, že oslaví a potom se bude řešit jeho budoucnost. Jsem vedavý. Mm -hmm. že. Je. Zaujala mě i možná náhrada za Michaela Oliseho, Markus Edwards vlastně ze Sportingu Lisabon, že by mohli do Crystal Palace a tam si myslím, že se na ně budou myslet i lepší týmy a přestup, který by mě hodně pobavil vzhledem k tomu, co jsi říkal v minulých podcastech, Danny Olmo do Manchesteru City. Dávalo by ti to smysl? No, asi, EZ, dávalo, asi dávalo. Asi dávalo. No. Hm. Technická stránka vynikající, skvělý pohyb mezi lineami, to je pro ně tak typické, hm. je, je, je produktivný, je, je golový. Hm. Přesně tak. Dávalo a, by, by to uzavřem to Arsenalem, protože je tady boj o Emila Smiserowa s tím, že měli údajně poslat nabídku už i Kristopelis i Fulham, ale která by měla být někde, někde, kolem 30 milionů eur, ale Arsenal to odmítl, takže uvidíme, jestli, jestli nakonec ten hráč přestoupí a hlavně za kolik. Takže samozřejmě je tady spousta dalších přestupů, ale na všechny se nedostane a budeme se muset končit. Takže moc děkujeme, že jste to poslouchali až sem a budeme se těšit zase příště. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.